Tady Korej Mach Beladona, vítám vás u mých a kruhu ze země, uh, oslav uh, rovnodennosti, Mabonu. A právě jsem přijela už poměrně vyčerpaná z uh, jednoho takového jako středověkého uh, místního festivalu, ale můžete vidět, že mám v podstatě jako úplně normální tričko, i když jsem přes něj měla takovou tu mojí bílou kožešinku. Uh, jelikož tady v Německu se to prostě úplně neřeší nějaká jako přesná historická správnost, ale jsem jako naladěná, mám uh, klídek tí, to, tou únavou vysokou a těším se na to, až si užiju zase rituál s kruhem se země, jelikož teď jsem dvakrát vynechala z osobních a rodinných důvodů a vzhledem k dalším jako akcím a věcem a tak. Co budeme dělat? Tady pokukuju už... Uh, stranou, už jste si určitě mohli všimnout a už jsem taky hodně dlouho netočila, což asi v tomhle tom videu jenom tak jako lehce osvětlím taky. Um, takže můj projev jako v tuhle tu chvíli není úplně jako pestrý a nejlepší, ale nevadí. Tak, abych měla teda záznam z tohohle z toho rituálu, jelikož se tedy zaznamenávám stále každý svůj sabat. A tak v tomto rituálu, který povede Seléné, si budeme tvořit něco jako roh štěstí, a což by měl být roh nebo mistička nebo sáček, a jednoduše nějaká věc, do které můžeme uschovat několik papírků, minimálně pět, do kterých si napíšeme, i když to bude asi těžké, za co jsme za tento rok vděčné. Takže a nějaké ty světlé stránky naší sklizně. A já budu určitě mířit na úplné jako maličkosti, a jelikož a mě tenhle ten rok zatím přinesl a dva dvě smrti blízkých osob a tři smrti blízkých zvířat. A takže to je docela marast zatím. A budu se teda snažit nějakým způsobem najít nějaké ty Dobré věci, ale asi se opravdu budu soustředit spíš na maličkosti. Asi se budu soustředit na dvě dovolené, které byly hodně provázané, taky teda se smrtí nebo se smrtí klepající na dveře. Ale byla jsem letos v Norsku, odkud jsem si přivezla tohle sto a ručně dělanou mestičku nebo šálek na čaj a byla jsem letos na Krétě na pár dní. A z Kréty jsem neudělala vůbec žádný jako materiál. V Norsku jsem točila a fotila hodně, ale zatím jsem neměla vůbec jako psychickou kapacitu si to projít a nějakým způsobem z toho vytvořit video. Takže uvidím, jestli z toho udělám někdy cestopis. Každopádně tedy budu se soustředit na maličkosti, jelikož ani moje zdraví není pořád vůbec dobrý, od Loňska se můj stav nezlepšil, naopak půjdu na nějaké další vyšetření, takže prostě není úplně jako dobrá doba. A nicméně jsem chtěla si zaznamenat i tenhle ten rituál nebo jeho přípravu a dát vám třeba nějakou inspiraci, co nás tedy v Kruhu Sester Země napadlo. A jelikož já mám něco podobného se štěstím připraveného na Samajn, který provedu pro, povedu pro Kruh Sester Země já, A takže jsme na stejné vlně stále, i když jsem dva sabaty minula, tak jsme na stejné vlně a stále se snažíme soustředit na nějakou tu jako pozitivní vlnu a na její udržení. A kromě toho budeme také testovat svoji intuici nebo telepaty a napojení a to pomocí různých předmětů a budeme odhadovat, na jaké předměty z těch, které si ukážeme, se uh, dana čarodějka soustředí. A tady mi koukám, už vylejzají všechny vlasy z copu. A pak budeme provádět magii slov, jakožto věštění tím, že jedna z nás nabídne slovo a ty zbylé k němu spontánně napíšou, co pro ně to slovo dané znamená. A to budou asi tyhle ty tři jakoby, hlavní části rituálu. Takže budeme tam mít nějaké věštění sobě navzájem, ale docela jako neobyčejné, no, nové. A budeme tam mít tedy... Posilování propojení a jedné na druhou a budeme pracovat tedy s tím, k čemu vlastně já osobně třeba používám kolo roku a jeho sabaty. A dlouhodobě, aby vlastně ten život nějakým způsobem a se odehrával na příjemné vlně, i když teď asi nemám úplně co říkat, i ty poslední dva roky a jsou opravdu a bojové. Jak pro mě, tak spoustu pro spoustu mých jak Vždycky opakuju při těchto videích. Takže uvidíme, kam se postupně posuneme a budu se těšit příště.